Dámy a pánové, jsem Robert Vašíček, občan Prahy 11, autíčkář, pejskař a cestovatel. Dnes vám řeknu, proč necítím nenávist k těm, kteří za nás rozhodují v tomto systému a jeho státu. Miroslav Kalousek, Petr Fiala, Vít Rakušan, Markéta Pekarová Adamová. Proč mám cítit nenávist, když nesouhlasím? To je hloupé a bere to sílu. A sílu potřebujeme na změny. Chcete mít sílu změnit svět? Tak ji neplýtvejte na nenávist. To je energie vynaložená zbytečně. Například si myslím, že Tomio Okamura je podvodník. Věnoval jsem mu dost videí na to, aby lidé pochopili. Ale už mi dál nebaví jim stále dokola předkládat nezvratné důkazy. Chytří pochopili a hloupé nepřesvědčím. Takže na závěr, stále dokola. Nemám čas nenávidět. Daleko lepší je uzdravovat lidi a vracet svobodu do jejich životů. A pak se ní bojovat vlastním hlasem, stužkou nebo se zbraní v ruce, až nás okolnosti donutí. Sdílej to dál.